všechno. Muzikálovou komedii Je ptišky přivezlo do UFA Východočeské divadlo Pardubice. Představení nabídlo netradiční prostředí se svěží energií, tancem a písněmi. Neříkej mi ano hned, však koukni, kolik je ti let. Tohle poslední šance je tvá. Od prvního okamžiku bylo divákům jasné, že Pět je ptišek má k tradičnímu obrazu klášterních řeholnic daleko. Po požití houbové polévky jejich řady markantně prořídnou a zbylé je ptišky se tak musí postarat o pohřeb svých sester. Peníze se snaží vydělat benefičním představením. Řeholnice s velkým smyslem pro humor naskoušely nebývale skvělou show a do představení zapojili i Trutnovany. Soška svatého Petra bez pytlíku. A to znamená, že vyhráváte, a víte co, vyhráváte kapesního skládacího mini Ježíška. Bránice všech návštěvníků dostávala zabrat celé představení. Není divu, že v New Yorku se muzikál hrál celých 10 let. Baví mě to, že se hodně hejbu, protože už jsem stará paní a když se hodně hejbu, tak mi to dělá dobře pro moje zdraví. A to mě strašně baví. A potom mě baví, že jsme tady taková docela dobrá parta, ale já zase bych holkám nerada brala odpovědi, takže předávám dál Dáše Novotné. Děkuji. Tak vlastně Jindra řekla skoro to tež, co jsem chtěla říct já, takže já ti děkuju. Už taky jsem starší paní, ne stará teda, to já jsem o něco mladší než Jindřiška, ale už jsem starší paní, takže ráda se hejbu, ráda zpívám. Jsme tady bezvadná parta, to teda opravdu musím říct, to myslím taky vážně. A prostě mě to představení baví celý, protože diváci, když jsou skvělí, tak my jsme taky skvělí a takhle to má být. Tak a předávám slovo. Ten nejhorší hereč jste tady, Petře Janečkové. Dobrý den, já jsem nejhorší herečka. První mluvila Jindra Janoušková, jenom abych nezapomněla představit. Mě teda to baví, protože není to úplně pevný tvar a improvizuje se. A to je vždycky takový adrenalin trošku a je to taky závislý vlastně na lidech, jak se hezky chytnou nebo nechytnou. A když se hezky chytnou, tak si myslím, že ta improvizace je pak super. Dobrý den, já jsem Jana Ondrušková, já jsem tady nejnovější a nejenom protože hraju novicku, ale protože to hraju teprve od listopadu, myslím, tohle představení a tak o to víc mě to ještě baví, protože to mám tak jako za čerstva. A taky mě prostě baví, jaká jsme dobrá parta a když jsou výborní diváci, tak nás to samozřejmě ještě víc baví. A taky mě na tom baví prostě ta muzika. Je to nejenom, že to je dobře napsané, ale i dobře zaranžované a to se pak teda jako dobře zpívá. Tak já teďka předávám slovo Martince Sikorové. Tak já jsem tady nejlepší herečka. A chtěla jsem říct, že mě na tom baví, když mě to baví. A úplně jako, jak se to stane, to jsem ještě úplně nerozklíčovala. Někdy mi to prostě baví víc a někdy míň. Jsme vás potrápili trošku. Rozčiluje vždycky, když se jako už jenom ten název té hry Je ptišky, protože já jsem totiž na střední škole žila na internátu, který právě patřil řeholním sestrám a tam jsem se dozvěděla, že název Je ptiška je hanlivý, takže já jak můžu, tak vždycky řeknu v té hře sestra. Takže mě na té hře nejvíce rozčiluje, na to jste se neptala, ale že se jim říká Je ptišky, protože jsou to sestry, řádové sestry. A já úplně nevím, ale asi bych jako řádová sestra žít nechtěla, protože oni asi úplně jako nemají svobodu, ale oni tu svobodu mají asi někde jinde a v nějakých úplně nějakých vyšších, hlubších rovinách, kterým já asi úplně nerozumím. Ale jsou dobrý. Tak já všem sestrám a jeptiškám, i když se tak jako hanlivě naznačují, tak fandím, ale já bych mezi ně patřit prostě nemohla. No já se asi s tím stotožním, já si myslím, že to je poslání být prostě sestrou a řeholnicí a určitě tu svobodu mají někde jinde v něčem jiným. A my vlastně tady, vlastně ta hra není úplně o, bych řekla, takových těch tradičních jeptiškách, je to trošku nakopnutý, je to crazy komedie, takže tak.
Ano, já bych také nemohla žít jako jeptiška, i když si jich nesmírně vážím, protože v podstatě v dnešní době jsou to ženy, které pomáhají všem, kteří tu pomoc strašně potřebují a ti ostatní třeba na to nemají čas ani ty nervy, takže já se před nima hluboce skláním, ale asi ne, určitě ne. Já už nevím, co bych řekla, protože děvčata řekly všechno za mě, takže já taky bych nemohla žít jako jeptiška, protože já si hrozně vážím rodiny a ta je taky hodně zapotřebí a prostě nebyla bych schopná tak jako tomu Bohu odevzdat úplně všechno.